je Markus, určitě dáte lajky Oper a dneska zase máme jeho, takže určitě dávajte lajky jako já jemu. A dneska se koukneme na to, jak letěl někam a potkal tam svoji učitelku a bylo to hrozný, říkal, takže jdeme se na to kouknout. Okay. Upřímně dost dlouho jsem zvažoval, jestli tuhle animaci mám vůbec vydávat, protože to, co se mi stalo, bylo tak trapný a hrozný, že se stydím to sem vůbec dávat. Každopádně, jestli tohle vidíte, tak asi víte, jak jsem se rozhodnul. Byly letní prázdniny 2022 a já jsem měl jít do 9. třídy. Takže v podstatě tohle už byly moje poslední prázdniny, co jsem si mohl ještě užít předtím, než se budu extrémně učit na přijímačky. A tak jsem si chtěl užít pořádně naplno. Moji rodiče se rozhodli, že nás s bráchou vezmou na dovolenou do Afriky. Plán byl jasný. Přiletíme na Zanzibar, tam budeme chillovat a válet si asi 3 dny a potom připlujeme lodí do Tanzánie, kde nás bude čekat safari, návštěva tradiční africké vesničky s původními obyvateli, přespíme uprostřed divočiny, ale letadlem se vrátíme zpátky na Zanzibar. To zní doslova jako ta nejlepší dovolená, ne? Co by se asi tak mohlo pokazit? Už zbalení jsme jeli přímo do Vídně, kde nám za pár hodin letělo letadlo a já už jsem se nemohl dočkat. Yes, tohle bude ta nejlepší dovolená. Aspoň konečně budu mít chvilku čas od školy a budu se moc vyrelaxovat před přijímačkama. Žádná matika, žádná čeština a žádný učení. Jo, to bude absolutní pohodička. Přijeli jsme na letiště, prošli jsme takovým klasickým zdlouhavým procesem odbavování zavazadel a kontrol a už jsme byli v čekárně u brány, než nás pustí do letadla. Když najednou Jo, ta paní, kterou vidíte, byla moje učitelka z maty, ale dělala úplně stejným letem jako my. To si děláš srandu, kámo, já jsem chtěl klid od školy a dostanu tohle. Aspoň nebude v stejném hotelu, že jo? To prostě není šance, ne? Na Zanzibaru je přece hotelu dost a šance, že by si zrovna vybrala ten náš, je skoro nulová. Stačí jenom řídit tenhle let a zbytek dovolené ukličí. Jenže to jsem ještě nevěděl, že v letadle bude sedět skoro přímo vedle nás. Takže celý ten 8hodinový let jsem se cítil brutálně trapně, jakože to byla moje učitelka z matiky. Přiletěli jsme na Zanzibar a já už jsem nemohl dočkat, až konečně vypadnu z toho letadla a budu moc chillovat bez mojí učitelky. Yes, tak co taky, jdeme rychle pro kufry a rovnou tak si tím na hotel, ne? Prosím o pozornost, ten, kdo si ještě náhodou neudělal online vízu, tak před vstoupením do země je potřeba se ho zařídit zde, takže ti, co nemají, prosím zařaďte se tamhle do té fronty. Taky prosím řekni, že to vízu udělal online. Promiň, kam to mám jít? Já na to taky úplně zapomněla, jsem to nešika. Tak co? Už máš trošku na dveře, jak ty připravila? V téhle frontě jsme počkali asi 3 hodiny, my jsme se konečně dostali na řadu. Vyřídili jsme si víza, vzali kufry a konečně jsme mohli vyrazit taxíkem na hotel. Hele, to byl náš odvoz přímo na hotel, to si děláš prdě. Jo, ta učitelka byla i na tom stejném hotelu jako my, takže jsem jí viděl každý snídaně, oběda, večer. A dokonce tam i celou dobu byla na pláži. Jo, v podstatě všude, kam jsem šel, tak byla plánová. Jako já jsem zatím nic neměl, ale tím, že to byla moje poslední dovolená před přijímačkama, tak jsem si chtěl dát co největší pauzu od školy a na nic nemyslet, což se úplně nedá, když máte kolem sebe učitelku, která vás doslova učí ten přijímačkový předmět. Jenže na jedné večeři tak byla taková skupinka Masajů, což pokud náhodou nevíte, tak jsou původní obyvatelé Tanzánie a právě oni si pro nás připravili nějaký taneční vystoupení. Předváděli různý salta, akrobatický kousky a na konci šli do davu vybírat různý lidi, ať tančí s nima. No a hádejte, koho si tak asi vybrali. Takže celou tu dobu, co jsem tam s nimi tančil, si mě ta učitelka natáčela. Hoši, já jsem se cítil tak trapně. Nejenom, že jsem neměl klid od školy, ale teďka jsem měl ještě strach, že tohle video ukáže třeba někomu ve škole. Uplynul večer, už bylo ráno a my jsme konečně měli jet lodí do Tanzánie. Ani nevíte, jak jsem se těšil, že už tam ta učitelka konečně nebude. A překvapivě tam fakt nebyla. Takže jsme lodí dojeli do Tanzánie, přesně do města Dar es Salaam. A pokud máte stejnou otázku jako já, tak fakt to nemá nic společného se Salámem. Objednali jsme si takový safari taxík, který nás vezl asi 12 hodin večeře a dokonce tam i celou dobu byla na pláži. Jo, v podstatě všude, kam jsem šel, tak byla právě ona. Jako já jsem proti ní nic neměl, ale tím, že to byla moje poslední dovolená před přijímačkama, tak jsem si chtěl dát co největší pauzu od školy a na nic nemyslet, což se úplně nedá. Když máte kolem sebe učitelku, která vás doslova učí ten přijímačkový předmět. Jenže na jedné večeři tak byla taková skupinka Masajů, což pokud náhodou nevíte, tak jsou původní obyvatelé Tanzánie a právě oni si pro nás připravili nějaký taneční vystoupení. Předváděli různý salta, akrobatický kousky a na konci šli do davu vybírat různý lidi, ať tančí s nima. No a hádejte, koho si tak asi vybrali. Takže celou tu dobu nevíte, jak jsem se těšil, že už tam ta učitelka konečně nebude. A překvapivě tam fakt hodiny jízdy byly celkem o ničem. Všude byly akácie, velký travinný pastviny s nádherným výhledem na hory a dokonce jsme měli i takový štěstí, že jsme cestou narazili i na pár žirav, který přežvikovali listy ze stromů, stáda mohutných slonů, který měli čerstvě mláďátka a kupu opiček, který se houpali po akácích. Jo, bylo to fakt neskutečně nádherné. Začalo se stmívat a my asi po 12 hodinách jsme konečně dorazili do té tradiční africké vesničky. A když říkám tradiční, tak myslím tak tradiční, že opravdu žili v takových těch paních domečkách z hlízy a sena, měli při sebe hozené jenom háby a každý z nich měl svoje dřevěný koupí. Chvilku jsme tam takhle pokecali, ukázali nám, jak žijou a dokonce nám mají zaspívali a zatančili, což mimochodem tady máte video.
A by the way, takový fun fact, ještě asi před 10 lety, když nějaký takový masajský teenager dosáhl 18 let, tak mu dali kopí a nesměl se vrátit do té doby, než přinesl ulovený holva. Jo, to si fakt nedělám srandu, jakože já nevím jak vy, ale mě má být v 18 a fakt se necítím na to, že bych byl schopný ulovit lva. Musím jednoho klasiku s kamenem. A mimochodem, pokud se třeba někdy říkali, obě tyhle náhrdelník, který v podstatě na můj postaví úplně pořád, tak právě od ní. A bohužel asi přesně jsem se dostrhl a já jsem ještě neměl čas na to opravit. A nebojte, jakmile dokončím tu animaci, tak nebudu línej a budu se opravit. Každopádně tohle neskutečný zážitek jsme dojeli na náš hotel, který byl přímo uprostřed té rezervace, takže všude okolo nás desítky kilometrů byly jenom pastviny, baobaby a divoký zvířata. Ale další den ráno jsme vyrazili na takový opravdový safari. Už to nebylo jenom koukání na zvířata ze silnice, ale jeli jsme přímo do offroadu, takový jeep, který měl dokonce i odklápěcí střechu a vy jste tak mohli sednout nahoře. Jak jsme takhle jeli, tak nás řidič během cesty poučoval o různé bezpečnosti, což se asi dalo čekat, ale co už se tak nečekal, bylo to, že nás dost upozorňoval, ať si dáváme bacha na různé hmyz a zejména na mouchy cece. Mami, co jsou vůbec ty mouchy cece? Jo, to je taková moucha, která ještě kousne, tak budeš mít čilný hory, budeš tam vracet a budeš pořád jenom spát. Jo, říkáš tomu spavárně. A hádejte co? Asi o 10 minut později jsme zajeli trochu k vodě a naše auto se proměnilo v absolutní bušný roj. Říkám vám, že byli naprosto všude a ani nevíte, jak extrémní strach jsem měl. Když jenom po mně dělají asi 20. Já nechci mít pomoc. Naštěstí náš řidič stihl včas odjet, každopádně jsme jeli dál a bylo to neskutečné. Viděli jsme naprosto nepopsatelnou přírodu, slony, hrochy, opičky a dokonce i lvy. A vzhledem k tomu, že jsem narozený v srpnu, takže moje znamení je lev, tak jsem v podstatě byl mezi svýma, že jo? A možná musí říkat, lejky, tak to muselo být mega super. Proč si říkal, že to byl jeden z nejhorších zážitků života? Samozřejmě, že to je celý safari, tradiční vesnička, všechno ostatní bylo naprosto super a extrémně jsem vděčný, že právě díky svým rodičům tohle mohl vidět. Jenže to, co následovalo po safari, už tak hezky nebylo. Naše safari výprava už byla u konce a my jsme měli namířeno zpátky do Dar es Salaam, kde nás už tentokrát místo lodi čekalo takový to mini letadýlko a my jsme tak měli přijet zpátky na Zanzibar. Jenže když by ta cesta šla tak plynule jako předtím. Neuplynulo ani 20 minut, to jsme vyjeli a narazili jsme na nějaký místní stánek se street food. Můj taťka samozřejmě neotálel a rovnou šel koupit tuhle půlší mňaminu a dokonce nám ji donesli přímo do auta. A aby byl upřímný, oši. Já to teďka absolutně netuším, co to bylo. Myslím, že jsem taky slyšel, jak mluvil o tom, že to má být jakýsi zvířecí srdce nebo co, ale spíš to vypadalo jako nějaký random infikovanýho masa, co našel někde u cesty. No a vzhledem k tomu, že já jsem skoro všechno a byl jsem prostě brutálně zvědavý, co to je, tak jsem neváhal a ostal jsem pořádný kus téhle chálky, což byla ta úplně největší chyba tohle celého výletu. Každopádně ještě předtím pokračovat, tak bych vás a pokud teďka myslím tebe, který kouká tu animaci, moc chtěl poprosit, abyste dali odběr. Protože více jak 80% z nich nebude dělat, protože to je škoda, protože doslova vlastně nestojí a mě to extrémně pomůže dosáhnout mýho cíle 100 sběratelů, což kdyby si každý dali odběr, tak už těch 100 000 mám. Takže tyhle animace baví a chcete třeba nějak podpořit, tak prosím dejte odběr. A pokud to už dali, tak můžeme jít dál na příběh. Jakože proč se to vůbec žral, podívejte se na to, že to úplně přesně. Tati, já si potřebuji na záchod. Nejbližší záchod je asi hodinku cesty odsaď. To vydržíš, ne? Říkám, že takovýhle bolesti a potřebují na záchod. Říkám, že takovýhle bolesti a potřebují na záchod. Moje břicho se chovalo, jako kdyby to mělo být naposledy. Brutálně se začal potit, klepal jsem se bolestí a takzvaně jsem prostě potřeboval vyložit náklad. Tati, já už fakt asi nevydržím, zastav, prosím. Tady desítky kilometrů jsou jenom aloe vera pole, které jsou plný hadů, pavouků a divoký zvěře. Jsi si fakt jistý, že tady potřebuješ na záchod? Proboha, už zastav! Takže jsem vylítl z auta, utíkal jsem se schovat někam mezi keříky aloe very a konečně jsem mohl udělat to, co bylo potřeba. Celou tu dobu mi jenom v hlavě hrál. Byl tady můj Alo, kamarád, tady desít... řekl mi, jak to dělám, jo. A celou tu dobu mi jenom v hlavě hrálo. Tady desítky kilometrů jsou jenom aloe vera pole plný hadů, pavouků a divoký zvěře. Což mimochodem, pokud nevíte, v téhle oblasti žije jeden z nejjedovatějších a nejrychlejších hadů, mamba černá, která když na vás zaútočí, tak můžete umřít do 30 až 60 minut. To je jakože crazy. Takže jsem měl extrémní strach a pořád jsem se ohlížel, jestli tam náhodou nečíhá na mě mamba. Až jsem celou tuhle akci dokončil, tak jsem se rychle vrátil do auta, kde se mi celá rodina vysmála a jeli jsme dál. Teďka už jsem určitě ze sebe dostal všechno, co bylo potřeba a už šurly nebudu muset zastavovat. No a hádejte co? Za půl hodiny znova. Extrémní bolesti břicha, křeče a já jsem znova no a hádejte co? Za půl hodiny znova. Extrémní bolesti břicha. Navigace ukazuje, že minutu od nás je nějaká benzínka, tak může jít třeba tam, ne? A nevím jak vy, ale když jsem slyšel... Ty vole, to je tak blbý. Tak to ne. Benzínka, tak jsem si představil poměrně normální záchody. Jako nečekal jsem nic extra čistý. Benzínka, tak jsem si
Jo, ale je to rozhodně o dost lepší než nějaký pole. No, nějak mi úplně nedošlo, že nejsme v Evropě, ale uprostřed Afriky. Zastavili jsme na benzínce a už jsem chtěl vyrazit. Hele, radši jsem Co tyhle chtěl ty vyrazit? kapesníčky, Hele, mám radši jsem do tyhle kapesníčky, kdyby tam Máme náhodou všechno tady na byl benzínce, toaleťák. tam Máme určitě všechno na toaleťák bude, to by se benzínce, přece tam nemohli určitě dovolit, toaleťák ne? bude, to by No, se ale přece nikdy nemohli nevíš, dovolit, radši ne? si je vem. No, ale Takže nikdy jsem si nevíš, vzal radši si je kapesníčky vem. a šel jsem. Takže jsem si Jenže vzal když jsem zašel kapesníčky za a šel rok, jsem. už měl Jenže když jsem záchody, zašel tak za tam bylo rok, asi 50 záchody, záchodů, tak tam bylo asi 50 a reálně ti záchodů, chlapci se opíjeli. A reálně ti kdyby tam chlapci měli nějakou záchodů vesnickou vypadali, zábavu kdyby tam měli nebo nějakou něco, všude vesnickou tam zábavu byly nebo něco, slepice, všude tam byly extrémní slepice, bordel a něco tam tak nepříjemně zavánělo. a něco tam tak Jenže to jsem nepříjemně nevěděl, že zavánělo. tohle Jenže všechno to jsem bude nevěděl, zdaleka že můj tohle největší všechno bude problém. zdaleka můj nejmenší problém. Údajný Otevřel jsem záchod a dveře údajných záchodů a vybafoval mě něco, Dámy co a jsem pánové, absolutně pokud jste nečekal. čekali Dámy a sebený pánové, špinavý pokud jste záchod, čekali tak jste měli sebený moc špinavý vysoké záchod, tak jste očekávání, měli moc protože tam vysoké nebyl žádný očekávání, záchod, protože tam byla tam nebyl žádný regulérní záchod, tam jenom byla regulérní jenom na každé straně asi 15 na každé straně místo, asi kam jste si 15 měli dát nohy, cm rozkročit se, dát nohy, udělat, co je potřeba. rozkročit se. Každopádně já jsem fakt nebyl v situaci, Každopádně já jsem fakt nebyl v situaci, jít když jsem zpátky si do auta a počkat otočit, asi jít další zpátky do hodinu na auta a počkat benzínku, asi aby mohli další na hodinu na záchod. Jo, benzínku, musel aby jsem se mohli na prostě záchod. přizpůsobit a Musel brát jsem se to, co prostě bylo. Takže jsem přizpůsobit a brát opatrně to, co nějak bylo. Takže vylez jsem na tu díru, opatrně úplně nějak jsem si vylez na tu pořádně díru, nohy, protože protože tam tam ještě ještě k tomu pořádně brutálně nohy, protože tam klouzalo ještě a k tomu znovu jsem brutálně udělal to, co bylo klouzalo a potřeba. znovu jsem Celou udělal tu to, dobu co jsem bylo se potřeba. extrémně Celou bážil tu tý dobu jámy jsem se spadl, protože extrémně jako to bážil byl tý doslova jámy můj spadl, definitivní protože jako konec. to byl Nejenom, doslova že můj už bych se z toho definitivní ani konec. Nejenom, že už bych se z toho ani nepřeškrábal, ale hlavně to, co bylo na dně. Ani nechci popisovat, protože bych se bál, že dostaneš žlutý dolar. Po asi 5 minutách, co jsem tam byl rozkročený na to ohavnou propast, tak jsem si všiml, že ty dveře neměly ani schody, takže tam reálně chodily slepice, který na mě koukali, a ještě k tomu, ty dveře neměly ani zámek, takže tam každý 3 minuty chtěl být nějaký random člověk a já jsem musel vysvětlovat, že tam je obsazeno. A pamatujte si, jak mi frustrovaný. A pamatujte si, jak mi mamka dávala ty kapesníčky. Tak máme děkuju, protože mamka měla pravdu. Ne, že tam nebyl toaleťák, ale tam byl fucking další minikyblík, kterým byl další minikyblíček, kterým jste si prostě měli opláchnout zadek a já ani nechci vědět, protože tam plavali kusy všeho možného, ani si nedokážu představit, co za nemoc bych všechno z toho mohl chytit. Každopádně jsem naštěstí použil kapesníčky, všechno jsem to nějak zvládl, všechno jsem to nějak zvládl, celý vyčerpaný a traumatizovaný, jsem se těšil, až konečně budu moct nasednout na loď a doplout zpátky na hotel. Tak co jsem nějak připravený na tu cestu letadla? My jsme se na Zanzibar měli vracet tím miniletadílkem, jenže já jsem zatím bez záchodu, jenže já jsem zatím bez záchodu, a jo, hádáte správně, a jo, hádáte správně, tím jak to letadílko bylo malý, tak tam nebyl ani záchod, ani si nedokážete představit, jak moc jsem se stresoval, co když mi to chytne uprostřed letu, kámo, jsem tak kuk, dojeli jsme na letiště a mě zase začalo nějaký křičet v břiše, pojď lejky, jsi chlap, to zvládneš, nenecháš se přece zastrašit nějakou takovouhle blbou africkou nemocí, ne? Takže jsem se rozhodl, že celý tenhle prostě vydržím a nepůjdu předtím na záchod. Už jsme šli na runway, kde na nás čekalo kolem minulého a jo, paní to je reálná fotka, takže fakt ještě před odletem, takže fakt můžete vidět, jak maličké to letadlo reálně bylo. Nasedli jsme do letadla a můj stav se pomalu začal zhoršovat. A co nejhorší, takový brácha, který seděl vedle mě, si celou tu dobu dělal srandu, ale když to náhodou pustil, tak aspoň na mě, jo. Ty prosím nech to, celou tu cestu jsem se fakt brutálně modlil, a ten náruča na mě nepřijde, protože ty bolesti znovu začínaly. Celý ten hodinový let mi přišel jako 12 hodin a vůbec to neutíkalo. Jak běžel čas, tak mi bylo hůř a hůř, potil jsem se, znova mi začal extrémní křeče v břiše a nejhorší bylo, že jsem ani neměl nic, co by mi pomohlo. Všechno vodu jsme měli, protože do letadla jsme se nesměli a žádný prášky na bolest, nebo třeba střevní potíže, nebo třeba střevní potíže, každopádně už vás tam nebudu napínat. Já jsem to fakt zvládl, přistáli jsme, a dokonce i ty křeče přestali, kde nás sice zase čekala moje učitelka, ale to mě vůbec nezajímalo, protože to hlavní bylo, že jsem přežil celou tu cestu na hotel a nemuseli třeba kvůli mě evakuovat celé letadlo. Každopádně tohle je animace všechno, ještě takhle na závěr bych chtěl říct, že i přesto, že se na tomhle triku fakt skutečně podělalo, tak jsem neskutečně vděčný, že jsem mohl jet a všechno tohle projít. Konec konců by ta animace ani nevznikla, tak by ta animace ani nevznikla, a by to ani na kanále třeba nový, tak byste ani nikdy na mě nenarazili. A pokud vás tohle video bavilo, tak bych vás moc chtěl poprosit o like, odběr a třeba i nějaký komentář, jo, všechny komentáře odpovídám. A jestli máte ještě chvilku času, tak se třeba můžete podívat i na další moji animaci, nebo video, které máte právě na obrazovce, a mimochodem taky bych chtěl hrozně moc aplikovat Twinky, která mi s touhle animací, jako klidem pozadí hrozně pomáhala, jo, doslova hrozně pomáhala, jo, doslova ušetřil za první spoustu času a tak. Čau lidi. A to je konec videjka. Vám se vám tohle videjko líbilo. Asi jo, to dávajte lajky, odběr a čau.